posílám vám zimní pozdrav z Kobeřic a vítám vás u vysílání Kobeřických minut. Ve čtvrtek 17. ledna večer byl ohlášen v Kobeřicích požár. K jeho hašení vyjela i hned jednotka kobeřických hasičů. Ve čtvrtek 17. ledna v 18.22 byl v Kobeřicích ohlášen požár. Přesněji na ulici Vrbová. Příjezd jednotky hasičů na místo byl 18.26 a zahájení hasebních prací začalo již 18.28. Celkem u požáru dřevěné garáže se sedlovou střechou, který zničil uvnitř dva zaparkované motocykly a zahradní malotraktor, zasahovaly tři jednotky hasičů. Při požáru nebyl naštěstí nikdo zraněn. Předběžná škoda byla odhadnuta na 700 tisíc korun. Příčina vzniku požáru je v šetření. Operační středisko hasičů bylo o požáru samostatně stojící dřevěné garáže u rodinného domku, včetně přístřešku se dřevem a pergolou, informováno ve čtvrtek před 6:30 večerní. Do Vrbové ulice ihned vyjela jednotka hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje ze stanice Opava, společně s ní dvě jednotky dobrovolných hasičů Kobeřice a Bolatice. Hasiči dostali oheň pod kontrolu za hodinu a čtvrť, dalších 11 minut jim zabralo do hašení. Až do pátečního rána hlídali požářiště místní hasiči z Kobeřic. V neděli 20. ledna se konal již třetí ročník maškarního plesu také pro naši nejmenší. Ples pořádal Čtyřlístek ve spolupráci s rodinným centrem Myška. V neděli 20. ledna se konal již třetí ročník maškarního plesu pro nejmenší děti, které připravilo Sdružení Čtyřlístek Kobeřice opět ve spolupráci s rodinným centrem Myška. Jako každý rok, i letos bylo téma maškarního plesu překvapením. Ples se konal v restauraci Familie a nesl se v duchu povolání, práce a profese. Letošní ročník plesu byl opět velmi očekávaným. Vyprodáno bylo totiž již během 28 hodin. Kapacita plesu byla omezená a celkem přišlo 83 dětí a 118 dospělých. Cena vstupenky činila 50 korun pro dospělé a děti měly vstup zdarma. Všechny děti přišly v krásných originálních kostýmech a proto dostali všechny za svou masku malou cenu v hodnotě 40 korun. Letos to byla knížka Leporello, pro předškoláky cvičení pro předškoláky a dále přesní dávku v kapsičce. Připravená byla také klasická tombola, ve které čekalo přes 230 krásných cen. Hlavní cenou tomboly byl dort a poukázka na odběr zboží v hodnotě 200 korun do Sweet Bar Dolní Benešov, dále dvakrát Tatrovka PF Plasty Chuchelná a dvakrát auto Lena. Tyto ceny byly losovány pouze z dětských vstupenek. Po celou dobu konání plesu byly pro děti připravené zábavné úkoly, malování nebo třeba tančení, to vše bylo připravené formou her, do kterých se zapojovali také rodiče. Bohaté občerstvení zajistila restaurace Familie. Pořadatelé děkují všem za hojnou účast a zájem o maškarní ples, také děkují všem sponzorům a těší se opět na další ročník maškarního plesu pro nejmenší. Thank you.
Od pondělí 21. ledna nás všechny najdete v novém obecním domě na ulici Hlučínská 888. Během minulých týdnů docházelo také postupně ke stěhování obecního úřadu. Všechno se muselo pečlivě zabalit, schovat do krabic, rozebrat a rozmontovat. Postupně se stěhovala jedna kancelář za druhou, abychom mohli co nejdříve zprovoznit nový obecní dům. Se stěhováním nám pomohla také stěhovací firma, která pečlivě převezla všechen nábytek. Se starým obecním úřadem jsme se všichni rozloučili a nyní nás můžete všechny zastihnout v obecním domě na ulici Hlučínská. První hravé odpoledne v novém roce přivítalo děti školního věku opět ve velkém počtu. Tématem byla zima a to, jak se máme starat o zvířátka během mrazivých dnů. V úterý 22. ledna zavítali do knihovny na pravidelné hravé odpoledne nejen děvčata, ale tentokrát se přidali také chlapci.
Po úvodním čtení o malém vrabčákovi si děti povídali o krmení zvířat a ptáků v zimě, které druhy potravy jsou vhodné a které naopak mohou uškodit. Dověděli se, ze kterých zdrojů získávají zvířátka v zimě tolik potřebnou vodu, když je venku tuhý mráz. V malé pauze se občerstvili perníkem a čajem, který pro všechny upekla jedna z maminek. Za to jí patří poděkování, protože se po něm jenom zaprášilo. Pak se děti rozdělili na dvě skupiny a postupně si všichni vyrobili papírovou dekoraci do okna a prostorový obrázek z ptáčky. Všem dětem se moc dařilo a všechno si dokázali sami vyrobit. Obrázky měly nejen pestré, ale také nápadité a domů si odnášeli kromě společných hezkých zážitků také pěknou zimní výzdobu. Za měsíc se mohou těšit na srdíčkové téma spojené se svátkem svatého Valentýna. A to již byla poslední zpráva těchto kobeřických minut a já vám za celý kolektiv děkuji za pozornost a těším se na vás opět. Na shledanou příště.